zwischen Schweinguss. Ist wirklich ein bisschen durchsichtig. Paschat sich hin. Ein schön grün. Und was? Diese Mutterei. Du musst wachen. Was ich meine. Bane, was ich. Sich in ich drehe. Diese Schwurz-Tichei. In der Gitarre geht es so schön. Ja, der ist halt weit auf den Kuhn. Aber doch, ey. Tapp mal, ey. Doch, er ist ein Schütte-Kino. Ist nicht normal, ey. Junge, ja. Bitte dir, Skat, pokud chceš nějakou komentovat, tohle není fake. Skat. Popáchaj si. Nemoc. Jo. Pojedaní dělají se to vokolám. To je musí se ho moc. Pane Amosi, jestli se dojím patře. Kámo, skát, myslím, že Amos se jaký posám. Teď co si mám moci kůži, teď já. To se bojím, jak je ho, tak tady. Kůži se teď sám. A otočí to pojde, jak je zozej. Koukám, protože jsem s ním tancoval, takže by to bylo zajímavější. Ty měl takový jako husí uši, když to ještě radši. Ale to jsou jako někde jiné, jo. Tak to už je strašně, když by se dala vidět. Super kostí, začal hned. Když jsem na telefon a dělal jsem nějaký video, jo? Kdyby třeba někoho stíhnout. Skáje, tohle musí existovat. Tohle není fake, kámo. Já ti musím říct, nevím, že tohle není fakeový. Prosím, já jsem se do... Ne, prosím, já jsem se viděl to se na Skáje, a potom uvidíme, jestli já kecám, nebo ty se slyšám. Kdo to teď? Jsem se slyšel. Kvůli jste. To je poprvé, co já slyším. A vy taky. Mám ho si. Ještě musím žít. Nic se neudělal, sakra. Tedy patře. Tady se nedostane. Je to takový jako beton. On je na honoře. Tak to se až bude. Hikaki. Pět, pět, pět. Já nemůžu. Co je dívat? Bože. Jak říká Vizoli, když se jenom dlouho díváš a vážíš zak, bude se popravo. Ne, já se otočím. Já se neotočím, nechci, aby ti někdo viděl. Mám hlasy. Tohle je fake. To není žádný fake tohle. Pomohl si?
Když jsem tě tuto otázku pověděl. Když ty dva se posunou, tak se nejde jako co? Co poslal ta slovo? Ježiš, já jsem mu něco řekl, třeba nějak s tím. Jo. Tak jdu vlastně. Ty už na to bude starý, jestli si nejší povídám. A já mu si tak jak můjte se mnou, ne? Ty, co jsi si děláš, bro? Co se že jaký mám vidět, používám bíhaj. Tak kde je teď? Okno. Vchá to všechno je bezil. Jsem prdel. Hongo se, vypatře, ne? Je to vlastně. To už bojko si. Je mu to tvrdý. Kam ne? Vypatře. Je to hlavě, kámo. Já to musím dívat.